Ahoj děti, jsme na straně nadepsané Š1 a pustíme se do třetího cvičení. Jaké je tam zadání? Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slabik s novým písmenem, to by chtělo připravit. Tak, motýl Š, dejte si ho do pusy, Š a letíme. Ša. Še. Šo. Šu. Ši. Výborně. Protáhneme kytičky a letíme. Šo. Ša. Ší. Še. Šů. Výborně. Jsme připraveni do cvičení. To nejdříve přečteme společně. Tak, první sloupeček. Šo. Ší. Šá. Šu. Druhý sloupeček. Še. Šo. Ši. Še. A závěrečný třetí sloupeček. Ša. Šu. Še. Šo. Výborně. Tak, společnou práci máme pro tuto chvíli za sebou. Prosím, přerušte video, přečtěte, vraťte se a ještě budeme procvičovat. Držím vám palce, ať vám to jde. Fajn. Interaktivní cvičení na procvičování. A čteme. Šo. Ší. Ša. Šu. Še. Šo. Ši. Še. Ša. Šu. Še. Šo. Výborně. Tak. A nyní bychom si mohli ještě procvičit již dříve probrané slabiky. Tak budu vybírat. Pozor na změny. Ša. Da. Za. Změna. Ke. Ve. Še. Ko. Zo. Do. Ku. Vu. Šu. Ji. Zi. Ši. Pozor, kytička se nám protáhla. Ká. Vá. Šá. D.
ze, ve. Změna. Šo, do, vo. Šu, vů, ků. Jí, lí, ví. Tak výborně, procvičili jsme i probrané slabiky. No a na závěr, ano, si to přečteme, cvičení slabik malými písmeny, tak, ale budeme číst pořádku. Tak jdeme na to. Šo, še, ša. Druhý řádek. Ší, šo, šů. Třetí. Ša, ši, še. A poslední. Šu, še, šo. Výborně. Třetí cvičení, které je zaměřené na slabiky, jsme pořádně probrali.